Ahoj, dneska jsme tady, abychom si ukázali, jak na MUIU, neboli na na romce pro Android, používající hlavně mobil Xiaomi, nastavit root práva. Natáčí, OK. Já osobně to dělám tak, že půjdu do optimalizace, povolení a práva root. Ještě možná, abyste to viděli, tak, ne, možnosti pro vývojáře, tak to zapnu, a, tak, jo, takže půjdete do toho povolení, které by mi se mělo být někde tady, a teďka ho tu nevím. Povolání. No. Optimalizace. Prava root. Budete je mít na vypnout. Tak prostě vezmete, přetáhnete nebo kliknete. Je to na vás. Potom, aby vám fungovaly programy jako GameKiller nebo to SCR+, tak vám to fungovat nebude. Minimálně GameKiller ne. A i když vám toto zobrazí, že máte root, tak potom další věc, co musíte udělat, je jít do obchodu Play, zadat Super SU a nainstalovat si hned tento první, ten doporučuju. Já osobně jim dělám už strašně dlouho a opravdu se mi líbí. A jakmile si je nainstalujete, tak, pardon, úplně na konci najdete, tak samozřejmě, víte, co myslím, jeho ikonku, já už ji mám zde. A teďka nám vyskočí okýnko, kde dáte takové tady vlevo, to vlevo. Proč to je? Protože GameKiller jakoby on by se vám pustil, kdybyste to tam neměli, on by se vám pustil. Dokonce by se vám zobrazilo i to menu, hledání. Ale jakmile byste to už vypli, tak už máte sice tady takovéto ikonku, ale už na ní nemůžete kliknout. Takže GameKiller, dáte povolit a nyní se vám to zobrazí a můžete normálně, a už to i funguje. Což bez toho super user by nefungovalo, poprvé by se vám to zobrazilo a už by to nejelo. Co ještě k tomu dodat, můžete, vlastně toto je takový základní návod, jak si dát root, jednoduché. Vlastně celkově to zabere, zkusíme to, začneme 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sakra, no, 8, 9, 10, 11, 12, 13, no 9, 15 vteřin, nainstalujete, nainstalujete, tu zaberu tak 10 vteřin, tak tu máme další 20, GameKiller, povolit, a za 25 vteřin už máte zprovozněný GameKiller na svém mobilu užívajícím MIUI, takže děkuji za zhlédnutí, jestli se video líbilo, like, jestli jsem pomohl. Budu rád za všechny komenty, úplně za všechno, co to zanecháte, klidně i hejty, i dislikey, všechno, jsem rád za všechno a děkuji, uvidíme se u příštího videa.